Rád bych vám představil prototyp lodě Sportcar 2. Je to druhý prototyp, kde zkoušíme vylepšit stávající stav motoru, ovládání a tak dále. Prototyp číslo 2 se skládá z motorů, které jsou střídavý, dva. Má šachty ovládaný 2 servy. A začíná se tak, že vložíme do kokpitu 2 pohonné LiPol baterie. Baterie můžeme pak slepit dohromady nebo je dát zvlášť na původní prostor, který byl určený na jednu baterii, která byla gelová, 12V. U tohoto prototypu nebo u těch typů modelů je vždycky první zásada, že se musí zapnout vysílač. Zapínám vysílač. Až mi na vysílači naskočí mod, tak teprve můžu zapnout loď. Zapínám loď. Lodička si odpípe, že je propojená a přehraje se současně a kniply na vysílači musí být v jedné rovině. Pokud tak není, stalo by se, že by se to rozladilo. Teď si otevřu komoru jednu, otevřu si komoru druhou, zavřu si komoru, když chci, vložím do ní návnadu nebo cokoliv chci, zavřu serva, s druhou pákou zavřu druhý servo. Můžu nasypat krmivo. Loď dávám na vodu. A zde budeme demonstrovat rychlost lodi, protože to je úplně o něčem jiném. Loď je ovladatelnější, natáčí na daleko větším koloměru než předtím. Loď je rychlejší. To vidíte sami podle toho, že v podstatě klouže po hladině, je to o něčem úplně jiným. Tak, tady můžeme vyzkoušet, jak to couvá. Tak, vysejpání je strašně jednoduchý. Tady uděláme demonstraci. Jedna páčka, jedna komora. Můžu odjet dál. Druhá páčka, druhá komora. Vidíte, loď funguje naprosto úžasně. Lodička má samozřejmě ovládaný i vzadu háčky, když chce někdo tahat návnadu zatím, tak poslouchejte, cvaká levý háček, cvaká pravý háček. Je to ovládaný jednou rukou, levou rukou na vysílači, demonstrace, jeden háček, druhý háček. Takže jsme dojezdili a co se týče zprovoznění nebo vypnutí lodi, takže loď vyjmeme z vody a je potřeba vždy nejdříve vypnout loď a potom vypínat vysílač. Protože by se rozladil systém, který je tam navolený. A je to páky, tyhle je potřeba, aby zůstaly opět ve stejné rovině, byly připravený, když se vysílač bude znova zapínat.